Děkuju, já vás taky zdravím. V té přesilovce my máme nějaké dvě varianty po té buli. Jedna varianta je taková, z čeho jsme dali vlastně dneska góla hnedka po 9 sekundách, takhle ten vlastně Hroňa nebo z druhé strany Galvy tam stížej a vždycky se tam otevře jeden hráč, buď obránce, anebo ten středovej. Takže Hroňa to trefil krásně a hezky si to sehrálo. To teď nevím. Teď se nemůžu vybavit, jestli Tom jestli nebyl už na nějakým turnaji taky kapitán. Na to už byl, takže si myslím, že u něho zápisní asi to mine a můj gól taky nebyl první, takže zápisní u mě asi taky nic nebude. Ale kluci, který vlastně nastoupili dneska na první zápas, tak těch se to týká, no. Někteří měli dneska narozeniny, takže ty by mohli něco přispět do toho, do kasy týmový. V pondělí byl přeletový režim, úterý, středa jsme trénovali, byly dva tréninky, takže za ty 4 tréninky jsme měli čas si všichni vlastně sednout a bylo za ty 2 dny několik meetingů, což nám trenéři vysvětlovali hnedka, co se bude hrát a myslím si, že to stačilo. Tak ty Švédové hráli podobný styl z loňska. Měli jsme je na videu včera, takže myslím si, že nás nepřekvapili jako ničím tou hrou a celkově jsme byli na ně nachystaný, takže hraje pod. Tak všem jiná, tak každý trenér má něco svýho, já je tady nechci hodnotit do detailů. Tak pan Pešán, ten dbá na ty tréninky a na ty meetingy a každý. Nebojí se každému vysvětlovat, kdyby ten systém, v čem chce ten nároďák propagovat, takže jako nebojí se té hry.